Pan Salieri ti děkuje stejně tak jako já a Paulí. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo, určitě díky. Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátele, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bychom pro tebe měli i práci za slušný peníze. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale V pořádku, chápu. Nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je jen mezi náma. Měj se.